Tyhle Vánoce byly speciální. Ultra speciálně jsem se přejedla. A taky jsem domů přivedla jednu speciální osobu, která se mi před časem přichomítla do života. Co vám budu, zažila jsem pokojnější Vánoce, ale to bych nebyla já, kdybych si to zase neokořenila. Aneb, sledujte památku na den, kdy jsem svou druhou polovičku představila svým konzervativním rodičům. Jedeme na svátky domů a poprvé jedu na svátky domů ne sama. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak už to dávno víte. Tohle to je můj boy. My lovely boyfriend will meet my family today. How are you feeling? I feel good. You feel good? Confident. That's what I have to say. Yeah. Okay, so. Xin chào. Xin chào. Ciao la Flavio. Za tvůj. Duk gap. Duk gap. It's really hard this word right now. It's like this word is completely different than ever. Oh, yeah. I think. Try to perform as yeah. Not like an actor. Not like an actor, but like. Like you. Me. Xin chào. Ciao la Flavio. Za tvůj. Ah! Duk gap. Hi, back. Oh my god, yeah. I need to pick that one. Gap. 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 Yes. Gap. Gap. Hi, back. And if you agree with something or want something, you will say Vanga. I will not teach you gap no. Us. You will not say no. Everything is. Everything's yes. From now you are a yes man, you know? Okay, I'm yes man. Okay. And it is Vanga. Vanga. Blé de la blé de blu bla blé. You know, the gestures, body language is 75% of the communication. You wanna arrive there and say, hey, beleza, tudo bem? Como é que tá? Tudo bom? Bom dia, futebol, Ronaldo, Ronaldinho, caipirinha, samba, Pelé. No, Pelé is too old. No, Pelé is okay. Pelé is fine. Even I know him. I know him too. Of course. Sim, tchau. Tchau lá, Flavio. Zac fui. Duk gap. Hi back. Oh, so cute. And it was perfect. The pronunciation was like from a local, you know? From Ho Chi Minh. Jsem vám ještě chtěla něco říct. Pro nás je to asi jako normální, když uvidíme při cestě zvířátka. Ale jak Flavio bydlel hrozně dlouho v Kataru, tak tam prostě nepotkáte zvířata, když jezdíte po ulici. Vypotkáváme jeleny, srnky, vlky, zajíce. A my jsme úplně nadšený, že prostě jenom takhle projíždíte městem a vesnicemi. Prostě vidíte ty zvířata, je to dokonalý. Je banální, jak nějaké věci nám přijdou úplně tak jako samozřejmé a přitom vlastně vůbec nejsou a jsou hrozně kouzelný. Pareço calmo, mas estou nervoso. Sim. Muito nervoso. Do you know what I mean? That you are nervous. Oh my god! Close it. Hi Mercedes. How can I help? Is she amazing, not? I'm sorry, but I can't help you with it right now. Yeah, me too. I can't help. She's amazing. You see even Mercedes say, I can't help. Už jsme teď v ulici Evazoru, kde normálně bydlím. Kde bydlí naši. Maybe I'm starting getting nervous a bit. Let's do that. Let's make it. This music's like terrifying. I don't know what to say anymore. If I speak Vietnamese, Czech, Portuguese, English, like Mandarin, I don't know what to do anymore. Oh my god, that's like 30 seconds! No! Ciao, ma! Everything's gonna be alright. They're your family. And maybe they will be our family. We can give up. We can go back to Prague. Me? Do I ever give up? I don't know. No. Hell no. Can I give up or it's too late? Can I come tomorrow? Maybe New Year's? Yeah. Maybe you can like stay outside. Stay outside, okay. Yeah. Tell them I'm your driver. So here we go. Guys, thank you so much. And we will let you know what happened later. And I wish I can give you the best news ever. Yeah. Let's go. It's there, correct? Yeah. Is it there? So you need to go, I presume.
takhle nějak vypadalo seznamování, na žádný objímačky nedošlo. Všichni nějak zvláštně lítali po baráku a nikdo nevěděl, co dělat. Mohlo to dopadnout hůře? Bez pochyb. A co lépe? Asi ani ne. OK, tak první seznámení bylo trošku zvláštní. Asi by to lepší být ani stejně jak nemohlo být. Vidím na rodiči, hlavně na taťkovi, že je takový jako vyděšený. Možná úplně neví, jak se chovat a co má říkat. A uvidíme dál, no. Pak se šli rozbalovat dárky. Vánoce pro nás nejsou primárním svátkem, i přesto si dáváme dárky aspoň symbolicky. Losy, parfémy, pyžama, kusy oblečení, elektronika a tak dál. A rodiče stírají svoje losy. Ty svoje hlavní dárky už dostali, tak dávám tyhle ty maličkosti ještě navíc. How are you enjoying it here? I'm enjoying so much. Your tummy is enjoying too much. It's giant already. They're being so good to me. I'm so happy. Come on. Back. Došlo i na vysavač na auta. A je to normálně extrémně multifunkční zařízení, jo? It's so beautiful as snow ever. This is your second time you're seeing snow. But the one I saw, it was over already. Now I really see this is coming from there. So this is the first time you can see it like from falling. No way. Vždycky, když se koukáte na nějaký takový ty filmy o robotech a androidech, který se třeba poprvé takhle dotknou deště, je to pro ně takový ten zlomový okamžik v jejich životě. A lítat třeba. Je tady, it's very heavy. Máme to samý i se sněhem. It's the best Christmas one. Really? Yes. And you met my family. Yeah, your family is awesome. They are treating me so good. And you are doing They amazing. Give me coffee. Your father today morning, he gave me coffee, yeah. And he drank? Of course. He came in, I was sitting there and he just brought it to me, you know, and he was smiling about it. I feel the love already. Tím bych dnešní kapitolu zakončila. Kapitolu, jak se latinskoamerická krev snaží začlenit do nedobytného Vietnamu. A vlastně se jí i daří, jen ještě neví, jak dlouhá a trnitá cesta teprve začíná.